mají barvíko. Máme tak taky ptáci doma. Ale mnohem menší. Máme barvíko. Ahoj. Ahoj barvíko. Ahoj barvíko. Dobrý večer. Dobrý. Jdu po ladě. Klasická bratrosesterská láska. Dobrý, jo. Ňamka. Ňamka je to pidoušku. Mějte dobrý, viď, jde sladoučky. Dobíčku, taky si dáváš jablíčko? Tak nám zase nesnížilo. Doufám, že to dobře, to jednou zmizne. Thank you.
tady děláte? Já jsem si povídal s Dobíkem, oni byli obráceni a Dobík byl tady a neutíkal. A Fidoušek do něj ze zadu šťouchal, že chce dopředu on. Tak pak Dobík uhnul a Fidoušek šel dopředu, protože žádlil zase. Pěť. A jste si dali jablíčka a mrkvičku? Asi ne. Ještě jste to neskusili, kluci. Já bych si dal někam vejš, ale nevím kam. Oni si tam k tomu slezal, když tak. Brousí to máček.